Drazí svatá Anežka, nám svou obětavostí a láskou dala obdivuhodný příklad k následování Krista, milovala svůj národ, sklánila se ke slabým a ubohým, smizovala znešvázené. Prosme tedy spolu s ní. Za církev u nás a ve světě, aby v ní slabí a ubozí našli svůj domov, Pána prosme. Pane, smiluj se. Modleme se. Děkujeme ti, Bože, za pokrm, kterým si nás posilnil u svého stolu. A prosíme tě, pomáhej nám, ať se po příkladu svaté Anežky Přemyslovny odpoutáváme od všeho stvořeného a snažíme se přilnout jen k tobě, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Bratři a sestry, právem ode mne očekáváte slovo k současnému dění v naší vlasti. Napsal jsem svoje stanovisko v poselství všemu lidu Československa a za jeho každým slovem stojím. Hodině zápasu za pravdu a spravedlnost v naší zemi jsem já i katolická církev na straně národa. Připomínáme si Kristova slova, blahoslavení, kteří lačnějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Nikdo z nás by neměl zůstat stranou, když jde o lepší budoucnost národa. Prosím vás, abyste v tyto dny spojovali odvahu
s moudrostí a odmítali cestu násilí. Myslíme zvláště podle příkladu svaté Anežky Přemyslovny na modlitbu, která provází naše desetiletí duchovní obnovy národa. Bože, osvoboď nás pravdou a obnov tvář naší vlasti, celé země, celého světa.
chvíli.